Hezký den. Dneska budu odpovídat na otázku od ženy, která mi píše. Na YouTube poslouchám vaše povídání a vlastně všechny se mnou rezonují. Mám po delší době nového partnera. Je mi přes 50 a přítel je o něco mladší. Narada bych, aby se asi rodinné vzorce znovu opakovaly. Nevím, zda začít sebeláskou, vaginálním mapováním a nebo retreat pro páry. Mohla byste mi poradit, kde začít? A moc ráda. Myslím si, že touhle zkušeností prochází řada lidí, kdy vstupujeme do nového vztahu a říkáme si teď to hlavně nepokazit, jak nedělat ty chyby, ke kterým jsme měli sklony už dříve, jak neopakovat vzorce, které se vyskytovaly i v naší rodině, u našich rodičů, prarodičů a podobně. A zkrátka chceme ten vztah dělat co nejlépe. A nejenom v případě, kdy jsme spolu s někým novým, ale i ve stávajících partnerstvích. Věřím, že periodicky můžeme se dostat do takového období, kdy potřebujeme určitý restart. Protože i my ve vztahu si nastavíme nějakou společnou realitu, a ta potom běží, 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 běží. A my to za nějakou dobu potřebujeme zaktualizovat. Jako kdybychom dělali úklid nebo něco zkrátka potřebovali přenastavit. Myslím, že i v naší domácnosti například si můžete to krásně zařídit a uklidit. No ale ono to samozřejmě tak nevydrží. Napřed se to zapráší, zašpiní a podobně. A tak periodicky uklízíme. A nebo potom někdy jednou za čas zjistíte, mně už ani nesedí to uspořádání nábytku, nebo tenhle stůl už mi sem nějak nepasuje, co kdybychom ho vyměnili. A neznamená to, že s vaším bytem je něco špatně, nebo s váma, že je něco špatně, ale zkrátka potřebujete něco přenastavit. A i v tom vztahu to tak bývá. A jak tedy citlivě s úctou k tomu vztahu dělat potřebné změny anebo prevenci, tak, aby se nám neopakovalo to bolavé, co už nechceme ve svém životě nést dál. Určitě bych doporučila začít, jak se mě ta zatelka ptala sama, láskou k sobě. Protože to je alfa a omega všeho. A co to vlastně znamená ta láska k sobě? Znamená to, že my jsme spolu se sebou, sami se sebou, jsme v klidu, jsme ve smíru, nemáme nastaveného takového toho věčného vnitřního kritika vůči sobě sama, kdy jsme nespokojení s tím, co prožíváme, jsme nespokojení s tím, co se v nás samotných děje, jsme nespokojení s tím, co si myslíme a co děláme. A když tohle v sobě uvolníme, vyladíme, tak to rozzáří všechny další oblasti našeho života. A to neznamená, že bychom v životě přestali prožívat konflikty nebo neshody, ale přistupujeme k nim pak úplně jiným způsobem. Já jsem mluvila také o vnitřním kritikovi. Pokud nemáme nějakým způsobem rádi sami sebe, a vyčítáme si vnitřně, v duchu, co jsme udělali, co jsme neudělali, tak v sobě vytváříme napětí. A jak ono se říká, podle sebe soudím tebe, takže čím víc napětí nesu v sobě sama a čím víc kritiky používám vůči sama sobě, tím je pravděpodobnější, že dříve nebo později začnu tu kritiku využívat také vůči partnerovi, a nebo vůči dětem a tak dále a tak dále. A proto je tak důležité láskyplně, citlivě přistupovat k sobě sama. Protože to zabarví i způsob, jakým přistupujeme k ostatním. A navíc nám to v životě dá mnohem víc uvolnění, mnohem víc lehkosti, a mnohem víc pohody. Takže ano, začít láskou k sobě a kdybyste se mě ptali konkrétně jak, tak ještě v těchto dnech až do 11.5. je možné
přistupovat do programu Láska je tvůj zdroj, který se rozběhl před pár dny. Teďka běží jeho první týden a během toho prvního týdne je ještě možné vstoupit a pak se brány kurzu uzavřou a další bude pravděpodobně až v září. Takže láska, to bych udělala na prvním místě, je to nejjednodušší, nepotřebujeme k tomu nikoho jiného, jenom sebe. A ten program, o kterém mluvím, Láska je tvůj zdroj, můžete dělat z domova, v časech, které vám vyhovují, když byste zrovna neměli tolik času v některém tom období, ten kurz běží v období jednoho měsíce, tak se k těm materiálům můžete vracet a nechat si to dojíždět pomaleji, protože přístup k tomu kurzu máte po celý následující rok ještě. Tak Láska je tvůj zdroj. Určitě, pokud o tomhle kurzu moc nevíte, běžte na můj web denisapalečková.cz, kde je všechno ještě víc do detailů popsané, ale je to kurz, do kterého je snadné vstoupit, relativně snadné ho absolvovat. Myslím, relativně snadné to znamená technicky, že nepotřebujete tolik času na to, abyste si poslechli vstupní videa, praktická cvičení, meditace. Může být trošku těžší, pokud se do něj vnoříte a opravdu začnete prožívat ty kroky, ke kterým vás naviguji, protože někdy zkrátka čistíte. Čistíte vztah k sobě sama, čistíte vztah ke svojí mamince, vůbec ženskou linii, čistíte emoce a tak dále. A to někdy právě může být emočně náročnější. Takže technicky náročné to není, ale emočně to může být náročnější. A zase, kdybyste cítili, to je na mě teďka moc velký sousto, tak si můžete zpomalit, nějaké téma si dát trošku kledu, pokud byste potřebovali, a zase se k tomu vracet později, nebo to dělat takovou jemnější formou. Takže v tomhle smyslu ten kurz je snadný, snadný pro vstup, nepotřebujete k tomu nikoho dalšího a můžete ho hezky začlenit do vašeho životního rytmu, ať už je jakýkoliv. Pak tam byla otázka, jestli by bylo vhodné vaginální mapování. Pro ty z vás, kdo nevíte, co to je vaginální mapování, já zmíním pár věcí stručně, ale víc dopodrobna byste se dozvěděli na webu vaginálnímapování.cz, kde k tématu mám takové dlouhé 40-minutové video, kde to popisuju, jak to probíhá, k čemu je to dobrý a tak dále. Ve zkratce, mapování je intimní práce s tělem, kdy my postupně podporujeme takový hlubší vstup do sebe sama a do svého těla. A v tomhle smyslu mapování může být také očistný proces, protože může aktivovat a uvolňovat emoce, které jsme ve svém životě dříve potlačovali. A někdy nás to mapování právě zavede i do období, která pro nás nebyla úplně jednoduchá. Někdy je to těžký porod, někdy je to potrat, někdy to je nějaká doba, kdy nám duševně nebylo moc dobře. Patří sem i fyzická a psychická zneužití a patří sem i různá další zranění, řekněme, jemnějšího rázu, která nás ale také mohou velmi svazovat a limitovat. A mapování ve výsledku nás vrací do našeho těla. My, když ve svém životě prožíváme nějakou bolest, tak můžeme mít tendenci se od toho vzdálit. A místo prožitku předsvakneme do hlavy, přemýšlení, racionalizace, nebo si řekneme, nebudu se tomu věnovat, nebudu na to myslet, a předsvakneme se na výkon, práci, fungujeme trošku jako roboti, a ona nám to může pomoct překlenout se přes to emočně náročné období, ale na druhou stranu, když dlouhodobě držíme emoce v sobě, tak nás to nesmírným způsobem vyčerpává psychicky i fyzicky. A když je to extrémnější, tak se pak můžeme dostat do únavy, do pocitu, že už ani necítíme sebe sama, že vlastně nevíme, co chceme, nevíme, co nechceme, že se v sobě neorientujeme, protože jsme ztratili kontakt se svým tělem a tím pádem se svými emocemi. A když to jde ještě dál, tak to můžou být i různá fyzická onemocnění, psychosomatika. A my potřebujeme se znovu ukotvit v sobě, a to znamená ve svém těle. A mapování je velmi efektivní nástroj,
který nás vede do našeho těla, který pomáhá skrz uvolnění pánve se znovu zakotvit ve svém těle, v našem domově, v naší základně. A je to nástroj, který je poměrně rychlý, že v relativně krátké době můžete zažít ohromné změny. A doporučuji absolvovat to v kontextu profesionálního sezení, která děláme například v našem masážním prostoru Arkája v Praze, kde vás provedou vyškolení nebo vyškolené masérky, které s tím mapováním dlouhodobě pracují a budou vám průvodkyní i podporou. Tak mapování určitě a taky. A zase je to trošku náročnější absolvovat, musíte to naplánovat, musíte přijít, musíte se s někým potkat. Je to i finančně náročnější než ten program Láska je tvůj zdroj, o kterém jsem mluvila, ale jedno krásným způsobem doplňuje druhé. A taky ten výsledek je obou těch nástrojů, jak kurz Láska je tvůj zdroj, tak mapování, že nám to pomůže jakoby dosednout do sebe, uvolnit se v sobě. A my jsme z téhle pozice mnohem klidnější, mnohem spokojenější a dalo by se říct, je s námi lepší řeč, protože pak dokážeme komunikovat své potřeby, své touhy, svá přání i svoje hranice takovým mnohem klidnějším způsobem, než když sami s tím zápasíme. A díky tomu mnoho věcí i v tom vztahu je najednou takových snažších. Jo. Někdy právě skrz tuhle změnu sebe sama zažijete, že k vám i partner přistupuje nějakým jiným způsobem, že vám dává víc té lásky. Světe, div se. Jo. Protože když začneme pozornost, lásku a péči dávat sobě sama, tak logicky zažíváme víc pozornosti, lásky a péče i od okolí. A naopak, když sami sebe pořád kritizujeme, strháváme dolů a tak dále, máme velkou šanci, že budeme zažívat, že i ostatní nás nějakým způsobem kritizují, schazují dolů a tak dále. Jo, proto ten náš vnitřní vesmír je tak zásadní a opravdu určuje to, jak se k nám ostatní chovají a současně, co my vidíme v tom, jak se k nám ostatní chovají. Že oba ty prvky jdou spolu. A ten třetí dotaz byl, zda by byl vhodný retreat pro páry. A řekla bych ano. Svým způsobem na třetím místě, protože začínáme od sebe a tím mnoho věcí usnadníme. Každopádně, pokud tomu partner bude otevřený, nakloněný, tak určitě mě tady naskakuje kout železo, dokud je žhavé. Jo? Někdy v tom počátku vztahu, a ta zatelka byla v relativně novém vztahu, píše, tak jsme určitě nakloněnější tomu s partnerem podnikat nějaké věci, které on či ona navrhne, protože je to ještě takové svěžejší, novější a my jsme často připravenější udělat i něco, co by se nám později třeba nechtělo. A retreat pro páry je skvělý nástroj nejenom pro ty, kteří už spolu dlouhodobě žijí, ale i pro ty, kteří jsou spolu nově a nějakým způsobem by se do vztahu chtěli inspirovat, chtěli by třeba právě i předejít těm vztahovým chybám a nedorozuměním, která zažívali dříve ve svém životě v předchozích vztazích. A mnohokrát už jsem slyšela, co se týká kurzu pro páry, tohle, kdybych věděl nebo věděla dřív, tak jsme se s tím předchozím partnerem, partnerkou, manželem, manželkou nemuseli rozvádět. A tak já doporučuji pospojovat všechno. Asi první krok bych dala sebeláska, která teď se nabízí krásně ve formě kurzu Láska je tvůj zdroj, který je už jenom několik málo dní otevřený, ale ještě je možné tam naskočit a zapojit se. A až bude prostor, tak vstoupit i do mapování a až vypíšeme termín na další retreat pro páry, tak s partnerem absolvovat i tenhle kurz. Já moc držím palce, ať je ten vztah krásný, ať kvete, ať sama v sobě i spolu s partnerem zažíváte ty nejkrásnější chvíle
A děkuji za tuhle otázku na téma lásky. Jsme v máji, jsme v láskyplném čase a moc vám přeju všem, co posloucháte, aby to pro vás byl opravdu měsíc rozkvetů, uvolnění, otevření srdce a i vášně. A aby to tak už zůstalo po celý zbytek vašeho života. Mějte se moc hezky a pokud vás baví to, co říkám, pokud vám to dává smysl, tohle video můžete sdílet a můžete se podívat na další zdroje, které najdete na mém webu denisapalečková.cz, kde najdete i videoseriál ke stažení, například 3 kroky pro naplněný vztah, doporučuju. A nebo se můžete zapsat k odběru na mém YouTube kanálu Denisa Říha Palečková. Mějte se moc hezky.